prvej, oficiálne prvej online prednáške kulturologicko-filozofického odboru Matice Slovenskej, odboru, ktorý bol založený koncom minulého roka, ktorého hlavným cieľom bude zosilňovanie vedeckého piliera Matice Slovenskej na poli kulturologie, filozofie a ďalších interdisciplinárnych spoločenských vied. A vlastne teraz vás vítam na prednáške úplne prvej, ktorá bude venovaná Jánovi Amosovi Komenskému a prednášateľkou bude moja pani učiteľka z Univerzity Konštantína Filozofa, doktorka Miroslava Poláková, PhD. Prednáša dejiny kultúry, teóriu davov, ale aj kultúru etník, napríklad romského etnika či židovského etnika. V roku 2018 získala cenu Egona Ervina Kiše za knihu Mieli odvahu žiť, odboj na Uherskom Brode. Uhersko-Brodsku, pardon. Aktuálne je starostkou mesta Uherský Brod. No a ja teraz dávam teda slovo pani doktorke Polákovej, ktorá je vynikajúca rečnička a verím teda, že vás táto prednáška bude zaujímať a bude z nej teda aj spracovaný záznam, ktorý bude k dispozícii online. Takže vítam vás. Tak, děkuji vám za přivítání. Já samozřejmě musím začít slovy Komenského, která jsou neustále aktuální, neboť má-li se zakročit proti zkáze lidského pokolení, musí se to dítě nejspíše opatrným a obezřetným vychováváním mládeže. Didaktika Magna. A jako je celému lidskému pokolení celý svět školou od počátku věku až do konce, tak i každému člověku je jeho věk školou. Od kolébky až do hrobu. A to je z obecné porady z jeho přenápravy. Já jsem těmi slovy začala, protože Komenský je neustále velmi aktuální. Ale nechci tady teď dlouho mluvit, jenom obecně, neboť když mě tady pan doktor, který je mým bývalým studentem a potěšilo mě, že mě pozval, přivítal, tak dobře věděl, co dělá, neboť já žiji a působím v Uherském Brodě a to je město, které je s Komenským spjato prakticky od doby jeho narození, alespoň myšlenkově až do posud. Já jsem tu svoji přednášku nazvala Komenský a Slovensko, ale nicméně je třeba říci, že já se budu věnovat i tak trochu jeho rodišti, jednotě bratrské, ale i takovým těm okolnostem, které ho na to Slovensko samozřejmě přivedly. A musím s takovou jako vždycky radostí v duchu konstatovat, že první skutečný velký komeniolog byl skutečně Slovák. Pro mnohé dneska už zapomenutý doktor Jan Kvačala, který se narodil ve Vojvodině už v roce 1862, ale jeho tatínek byl učitel, luterán, který pocházel z Beckova. A samotný Kvačala, když obhajoval doktorát v Lipsku v roce 1886, tak svoji disertační práci věnoval právě Komenskému. Byla to první vědecká práce, která se Komenskému věnovala. A víme dobře, že Komenský si našel svoje místo v Čechách do povědomí skutečně až od, dá se říct, poloviny 19. století, protože víme, že rekatolizace v Čechách a na Moravě byla velmi silná. Až teprve po roce 1910 se zjistilo, že Komenského původní jméno, vlastně jeho rodiny, znělo Segeš. A opět se dostáváme tím okamžikem na Slovensko. Když se řekne Segeš, tak vás okamžitě napadne, je to maďarské. Ano, dá se to vysvětlit jednak jako hřebíkář, to znamená, že to mohli být lidé, kteří buď prodávali hřebíky, vyráběli, mohli to být kováři, ale také to mohlo být jako únik, čili lidé, kteří od někud odešli. My to jméno Segeš známe z Uherského Brodu už 100 let před
narozením Komenského a je možné, že právě ti první Segešové přicházejí do Brodu buď jako součást průvodu Ladislava Jagellonského, když odcházeli z Uher před morem, a nebo to bylo i z jiných důvodů, ale každopádně víme, že i v dnešní době se jméno Segeš objevuje v Pobedímu, nedaleko Trenčína a ještě v Topolčanech. U nás v Uherském Brodě ještě na počátku 20. století se jméno Segeš objevilo. Já to tady zdůvodňuji z toho důvodu, že jeho prapředkové skutečně do té oblasti moravsko-slovenského pomezí přišli z Horních Uher. Zda to byli potomci té původní rodiny, která přišla už a je známá v roce 1492, čili 100 let před narozením Komenského, kdy už byl jeden velmi bohatý majitel hostince na Dolním Rynku, jmenoval se Segeš. Zda to byl jeho prapředek ze třetího kolena před ním, se nedokáže říct. Ale faktem je, že Segešové zakoupili na počátku 16. století zákupní fojtství v Komni a tam působili coby fojtové. A víme, že děd Jana Amose, který se jmenoval Jan Segeš, působil v Komni coby fojt. A tím se dostáváme k otázce možného narození Komenského, ale zároveň také k situaci v tehdejším Uherském Brodě. Já bych s dovolení nyní se dostala na obrázek Uherského Brodu, který v podstatě ukazuje dispozici tak, jak vypadala zhruba v době toho života Komenského. A bylo to město, které bylo rozděleno, vlastně jeho počátky jsou z 13. století, které bylo rozděleno na Horní a Dolní Rynek. A já ten Uherský Brod vzpomínám zejména z toho důvodu, že v 16. století, v době, kdy už nebylo městem královským, ale podanským díky pánům z Kunovic, kteří to město koupili od Vladislava Jagellonského, tak se stalo jedním z největších center protestantismu vůbec na Moravě. A dopadlo to tak, že zde žilo pouze 5 katolických rodin, přičemž ten Horní Rynek, kde vidíte na boku vpravo věže kláštera dominikánského, obývali luteráni. Jižní část, tam, kde vidíte uprostřed náměstí radnici, celá až po Dolní Hradby byla obývána jednotou bratrskou. To znamená, že my jsme byli de facto na hranicích mezi Uhrami a Prahou, když to tak vezmu, a přes Uherský Brod skutečně procházely velké osobnosti ze Slovenska, na které potom ale mohl také Komenský myšlenkově navázat, i když se o tom příliš nemluví, ale je potřeba říct, že například v roce 1576 přichází do Uherského Brodu na pozvání pánů z Kunovic Pavel Kirmezer, což byl luterán z Banské Štiavnice, a tento muž měl takovou představu v sobě, že se stane představitelem sjednocení luteránů a jednoty bratrské. Pochopitelně, že tady toto neprošlo, ale já o něm hovořím především proto, že to byla jedna z největších osobností, dá se říct, divadla, které stojí na rozhraní mezi renesancí a barokem, neboť on začal dramatizovat biblické náměty tak, aby byly pochopitelné i pro širší měšťanské vrstvy, takže se stal v podstatě takovým tvůrcem divadelní tvorby, na kterou se potom bude navazovat v době barokního divadla. A možná, že i právě myšlím, protože Pavel Kirmezer v Brodě také zemřel v roce 1594, je zde pochovaný někde právě v areálu toho kláštera. A dá se říci, že i hry, které samozřejmě jsou známy dodnes,
tak možná i to byla jedna z inspirací, proč třeba i Komenský se potom také věnoval vytváření divadelní tvorby, kterou my známe například z Blatného potoka, když se jako zdramatizoval některé části z Jánoji a vytvořil potom z toho tu jeho slavnou scholu Ludus neboli škola hrou. A druhá osobnost, o které Komenské věděl a na kterou také potom myšlenkově navázal, tak byl další velký vědec slovenského původu a to byl Vavřinec Benedikt z Nudožier, který odchází studovat jako luterán právě do Prahy, odchází přes Uherský Brod a ještě v době, než byl potom na filozofické fakultě, protože on se později stal děkanem artistické fakulty, čili dneska filozofické, ale v té době artistické, tak byl na nějakou dobu právě v roce 1594, to znamená, Komenskému byli v té době 2 roky, byl v Uherském Brodě správcem luteránské školy. A právě Benedikt z Nudožier se potom zaměřuje ve svém díle na soustavu nižšího školství. Píše slavnou gramatiku českou. Čili opět máme myšlenky, které jejichž tvůrcem je Slovák, který působil v Brodě a na kterého mohl později i ten Komenský myšlenkově navázat s tím, že se samozřejmě potom setkával s jejich dílem, ale pochopitelně už ne v Uherském Brodě. Já bych se nyní vrátila, čili to jsem jenom chtěla představit tu skutečnost, jak vypadal Uherský Brod v době, kdy Komenský se zde narodil, že to bylo skutečně město velmi vzdělaných lidí a město, které se hlásilo k evangelické víře a k jednotě bratrské. Když bych se ovšem vrátila teďka k tomu jeho narození, tak samozřejmě, a to je bohužel, dneska se vždycky, když někdo se řekne, aha, vy jste z Uherského Brodu, tak nikdo o tom Komenském v podstatě mnoho neví, akorát řeknou, a kde se teda narodil, však se to pořád neví. Já mám svoji teorii samozřejmě, neboť jsem si spousty materiálu za ta léta prostudovala, já jsem pochopitelně stoupencem toho, že se narodil v Uherském Brodě. Není tady čas na to, abych to příliš dlouho rozebírala, ale jenom vám ve stručnosti řeknu, proč jsem stoupencem tohoto názoru a tak jsem to vždycky vštěpovala svým studentům, neboť máme v podstatě 3 možná místa a v různých i literárních kruzích pořád ještě u komeniologů jsou stoupenci 3 možných míst. Jednak je to Komňa, o které se hovoří. Komňa z větší části už je vyloučena, ale proč se Komňa uvádí, je to z toho důvodu, že o tom vypověděl jeho spolužák ze Strážnice, Mikuláš Drabík, o kterém se já teda ještě budu zmiňovat. Potom, když vydává Tomáš Pěšina z Čechorodu, což byl světící biskup pražský a kronikář, vydal jeho mapu Moravy, tak ten, ovšem to jsme na konci 17. století, ale neuvedl, že je to Komenského mapa, protože jinak by samozřejmě vydat nemohli. Komenský byl jako příslušník jednoty samozřejmě na indexu, takže jeho jméno jakoby vymizelo. Tak ten vydal teda Komenského mapu, ale bez jména a sám odvozoval jméno Komenského z Komní, jako ve svých myšlenkách, ale u té mapy to neuváděl. Stejně tak třeba o Komenského měl zájem i Bohuslav Balbín, jezuita, také žijící v 17. století, který napsal obranu jazyka slovanského a to byli lidé, kteří žili v představě, že když jde o
Komenského, tak musí být z Komně, protože to je jeho původ. A to, že se začala postupně uvádět Nivnice, nebudu se k tomu dlouho zmiňovat, ale bylo to především díky tomu, že kdo měl údajně největší, nebo ne údajně, ale kdo byl otcem takové té české národní historie, to byl samozřejmě František Palacký. A Palacký podle nějakých blíže neurčených záznamů usoudil, že Komenský pochází z Nivnice, no a tak se to potom samozřejmě od něho přebíralo. Ta Nivnice potom v 50. letech, když na komeniologickém nějakém jednání se rozhodovalo, co má největší vliv, tak se určila, že se bude psát Nivnice, ale není dobře, že se to takto uvádí jenom. Oni usuzovali podle toho, že Komenský se mnohokrát podepsal Nivánus, neboť na svých studiích v Heidelbergu, v Herbornu se tak podepisoval. Ono to bylo ale dané tím, že oni nemuseli psát místo, kde se narodil, ale odkud přišel. A on v té době, když byl sirotek a posílali mu jeho poručníci sirotčí peníze, tak on skutečně přišel z Nivnice. Čili nebylo to jméno rodové, nýbrž jméno místa, odkud přišel. A on se potom sám začíná psát jako Hunbrodenze, a to bylo, když například přišel do Elbingu, tak tam ve správě pro městskou radu, a tam on tam byl ustanoven jako profesor na gymnáziu 1644, tak tam uvádí místo rodiště Uherský Brod. Stejně tak i jako rodák z Uherského Brodu vystupuje v Blatném potoku řeči Potocké, také podepsal Hunobrodenzi Moravo, a z mého pohledu asi nejvěrohodnější je epitaf, který napsal jeho syn Daniel, což byl bratrský kněz, a víme, že Komenský měl pouze jednoho syna. A ten Daniel, když otec zemřel v Amsterdamu 15. listopadu 1670, tak uvedl v tom epitafu, že otec byl narozený v Uherském Brodě. Já to usuzuju tak, že když ten Daniel byl s ním prakticky po celou dobu jeho života v Amsterdamu, Komenský byl po mrtvici, chvíli dokonce nemohl ovládat rukou, dodělával s ním jeho pan Sofii, tak otec, který se stále myšlenkami vracel na rodnou Moravu, tak mu vyprávěl o svém dětství, což je logické. Máte jediného syna a chcete, aby ta památka na místo rodiště zůstala, tak je předpoklad, že Daniel, který v životě na Moravě nebyl, nebyl ani v Čechách, tak si nějaké místo Uherský Brod nemohl jenom tak vymyslet. A z mého pohledu vztah otce a syna, který napíše Uherský Brod, tak je víc než výmluvné. To jsem jenom chtěla tolik k tomu Komenskému narození, ale už se teda od toho trošičku dostanu teď dál. Neboť já bych měla nyní zmínit přece jenom tu skutečnost, že Komenský patřil do jednoty bratrské. Já jsem v souvislosti s jednotou bratrskou vám tady udělala fotografii domku, který je v severovýchodních Čechách, nedaleko Žamberka, je to obec Kunwald. Víte dobře, že husitské války přinesly obrovské utrpení. A došlo k velkému vyvražďování, k upalování mnichů, k likvidaci klášterů, a na venkov mnohdy byl celý poničený. No a byli ovšem i lidé, kteří už tady toho válečného běsnění měli dost.
jsme v době vlády krále Jiřího z Poděbrad v roce 1657, to on byl ještě zemským správcem, potom teprve se stane králem. A v té době působí Petr Chelčický, který mimo jiné je autorem spisu o boji duchovním. A v tom spise je hlavní myšlenkou to, že člověk nemá jít proti zlu dalším násilím, ale obrátit se k Bohu. Když se podíváte na myšlenkové posuny Komenského a jednoty, je to odporování zlu, ale obrácení k Bohu, nikoliv násilím. A znáte dobře Labyrint světa a Ráj srdce, čili to jsou myšlenky, které vycházejí i z Chelčického. A ti lidé nechtěli bojovat. Takže dostali potom právě od Jiřího z Poděbrad možnost usadit se tady v této vesnice Kunvaldu a tento domek, který tam stojí dneska, tak je takovou replikou toho původního, kde oni měli prakticky společné živobytí, ale zpočátku to byli lidé poměrně, bychom řekli, chudí. V roce 1467 ale vzniká, protože mají možnost mít svého biskupa, tak už je z toho jednota bratrská, co by církev. A od roku 1690, když Lukáš Pražský zahajuje takovou myšlenku, že nemusí být dobrovolná chudoba, tak se k jednotě bratrské začínají hlásit především lidé měšťanského původu a lidé, kteří jsou nesmírně pracovití a zruční. A to byl taky důvod, proč měli tady tyto příslušníci jednoty a proč o tom já také hovořím, měli otevřené dveře na pozvání do jiných zemí, jako bylo třeba Polsko, Nizozemí, ale zejména taky Slovensko. Protože pokud si příslušníky jednoty po vydání obnoveného zřízení zemského bude zvát kalvínská či luteránská šlechta z Uher na svoje statky, na svoje panství, tak nehledejme v tom pouze důvody náboženské, ale především důvody ekonomické, protože věděli, že tito lidé, kteří tam přijdou, jsou výborní v oblasti hrnčířství. To je něco podobného, jako to známe u Habánu na Sobotišti, že? Hrnčíři. Byli to výborní tkalci. Takže kam přišli, tak skutečně zvelebovali ekonomiku, ale tím na tom získávala ekonomicky i ta šlechta, jejíž statky tito lidé obhospodařovali. To byl také důvod, proč například rod Leščínských pozval do polského Lešna už v 16. století příslušníky jednoty bratrské, protože kolem to zemědělské obyvatelstvo nemělo zdaleka takové řemeslné schopnosti, jako měli právě příslušníci jednoty. Když jednota bratrská teda vznikla, tak procházela v 16. století dobou velkého rozmachu a měla to štěstí, že měla velmi vzdělané lidi, protože tak jako to známe od Lutera, když chcete udržet svoji víru, je potřeba mít vzdělané lidi. Samozřejmě nahrál Luterovi vynález knihtisku, překlad Bible do němčiny a stejně tak také Jan Blahoslav, což byl biskup jednoty bratrské, přeložil nejprve starý zákon, nový zákon se překládal, z toho vznikla Bible kralická a ta se taky stala základem té krásné biblické češtiny, která potom proniká i na Slovensko a byla používána Slováky jako takzvaná bibličtina neboli kraličtina, kterou psali ještě i první slovenští obrozenci, kteří ještě před Štúrem nechtěli psát německy či maďarsky. Tady totiž ti uprchlíci, příslušníci jednoty si pochopitelně Bibli kralickou brali sebou.
A tak se dostává tady tento jazyk i do tiskáren na Slovensku a dostává se i mezi tyto slovenské vzdělance. To jsem řekla právě z toho důvodu, teď toto všechno, abyste věděli, jaký byl ten vztah protestantů v jiných zemích k jednotě bratrské a co bylo jejich takovým hlavním počinem. Já jenom nyní, protože teďka bych se dostala k životu Komenskému trošičku, ale tam ho ty první období trošičku zkrátím, abych se mohla dostat rychle na to Slovensko, tak se podíváme napřed ještě na portréty Komenského. Toto je portrét, který je asi nejznámější, je z doby jeho působení v Anglii, kolem toho roku 1640, když tam byl pozván anglickým parlamentem. No a tady tento poslední, ten je právě už z 60. let, z doby, kdy Komenský pobývá v Amsterdamu, víme, že v roce 1670 zemřel. Jak jsem říkala, teď když se vrátím k těm jeho rodinným příběhům a osudům jeho života od narození, tak já jsem tam vzpomínala, že jeho původ skutečně Segešu už podle jména vychází ze Slovenska a je předpoklad, že právě, nebo ví se, jistě už, jenom že se to zjistilo skutečně až poté, co se objevila purkrechtní kniha města Komně na konci 19. století, že Segešové a Komňanští, protože to jméno Komenský bylo odvozeno právě proto, že přišli z Komně, že to jsou příbuzní, tak teprve proto se ta Komně tam začala jako dávat ze Segeši dohromady. A když se podíváme tady na ten rodokmen, tak tam vidíte jméno Jan Segeš, což byl děda Komenského. A potom tam máme Staňka. Staněk byl starší bratr Martinův, čili byl to strýc Komenského, který po otci převzal fojtství neboli rychtářství v Komni. A jeho otec, to znamená Jan, odešel se dvěma dětmi nejmladšími, odešel do Uherského Brodu někdy kolem roku asi 1564 či 68. Byli to bohatí lidé, že z fojtství, a ten jeho syn Martin se oženil a vzal si dceru mlynáře Anu Chmelovou. No a měli spolu tedy pět dětí. Komenský jako chlapec byl nejmladší a když se podíváte, tak byl tam poměrně velký rozdíl, protože ta jeho nejstarší sestra v době, kdy se Komenský narodil, tak už jí bylo kolem 22 roku. Pravděpodobně původně bydleli na mlýně před branami města a někdy teprve v roce 1601 koupili v Brodě mlýn. Teda v Brodě koupili dům na náměstí, který měl právo várečné. Takže se předpokládá, že ten mlýn poměrně dobře prodal a obilí z toho mlýna dodával právě na výrobu sladu, takže měl to prakticky z jedné ruky. No a problém byl v tom, že bydleli sice na náměstí, byla to bohatá rodina, ty dvě starší děvčata se brzy vdali. Kateřina měla Urbana Strumenského, který byl o víc jak o 20 let starší, ale navíc to byl taky brodský primátor. No a Liduška ta zemřela ještě, bylo jí možná asi 13 roku, zemřela ještě dřív než její rodiče. Já to vzpomínám proto, že Jan byl nejmladší, chodil v Brodě do školy a oni bydleli tady v tomto domě,
tady na tom rohu a tady celá tato část byla bratrský sbor, takže on jenom seběhl ulici dolů a byl ve škole. A je záznam, že už jeho rektor té školy otci chválil, že má darané dítě. Čili už ty schopnosti, že to dítě bude chytré, se projevovaly už do těch jeho, dá se říct, 12 let. Problém nastal v okamžiku, kdy oba rodiče v roce 1604 asi v půlročním rozdílu od sebe zemřeli. A Komenský byl odvezen svojí tetou Zuzanou a byl odvezený do strážnice. No a v té strážnici on žil s tou tetou, noha, ona si vzala měšťana Nohála, tak tam žil, dá se říct, asi rok. Jenomže problém byl v tom, že tam vpadli bočkajovci, strážníci vypálili a toho strýce mu zabili. Ale je potřeba vzpomenout strážnici, a to právě z toho důvodu, že ve strážnici Komenský začal chodit do školy s tímto člověkem. A to byl Mikuláš Drabík. To jméno možná jste někdy slyšeli, já bych potřebuju ho nyní zde připomenout, neboť on prakticky bude se prolínat Komenského životem. Drabík byl asi o 4 léta starší než Komenský. Tam se seznámili, chodili spolu do té školy, ta škola neměla nic moc velkou úroveň, nebyla tam latina. Nicméně tam navázali takové první přátelství. Já bych toho Drabíka teď s dovolením dovedla do konce, protože potom už jenom zmíním, kdy a kde se budou setkávat, protože to bude právě Drabík, který ho bude svým způsobem přivádět právě do Blatného potoka. Drabík totiž byl člověk, který byl ve stejném roce potom, jako Komenský v roce 1616, ordinován na kněze, když byla synoda v Žeravicích. Poté, když Komenský byl poprvé ženatý, tak působili nedaleko sebe, co by faráři Jednoty bratrské. Drabík byl v Drahotuších, Komenský ve Fulneku, byli si vzájemně za kmotry, takže proto ho Komenský bude oslovovat drahý kmotře. Ale poté, když budou odcházet příslušníci Jednoty do exilu, zatímco Komenský půjde do Polska, tak tady tento Drabík bude odcházet na Slovensko a bude žít v Lednickém Rovném a v Lednici. Problém je v tom, že on se nějakou dobu živil, mimo jiné, aby se uživil, tak jako prodejce sukna. Jeho velkým problémem byl alkohol, za toho Komenský v liste hodně káral, ale Drabík nicméně měl od roku zhruba 1638 začal mít revelace, vidiny. A on tvrdě vystupoval proti Habsburkům. Já to teď trošičku zkrátím. Jenom připomenu to, že když Komenský přijel v roce 1650 do Skalice a do Puchova, tak Drabík mu předal do ruky jeho vizi, kdy předpověděl, že tam Komenský přijede. Byl to Drabík, který ho přiměl k tomu, aby odjel do Blatného potoka, že Rákociové mohou ještě zvrátit vývoj po Vestfálském míru ve prospěch českých exulantů. Byl to Drabík, kterému Komenský 14 dní před smrtí psal vlastnoručně dopis, ve kterém píše o tom, jaký má smutek v srdci, protože zemřel jeho zeť Petr Figulus, který měl jeho dceru
byla to, když se podíváme na ten rodokmen Komenského, tak měl jeho dceru Alžbětu, byla to druhorozená dcera, a tady tento Petr Figulus zemřel půl roku před Komenským, což byla katastrofa, protože zůstala Komenského dcera a s ní několik dětí. A on byl z toho velmi nešťastný. Takže svěřoval se právě Drabíkovi. Komenský zemřel, byť byl o 4 roky mladší než Drabík, zemřel o rok dříve. A Drabíkův konec byl velmi dramatický, protože ke konci života ho zatkli, neboť zemským soudním byl Rotal z Holešova. A oni ho odvezli do Prešporku k soudu. Dokonce ho přiměli k tomu, aby konvertoval. On už měl v té době přes 80 let, tak si myslel, že už mu nic neudělají. To jeho konvertování bohužel ničemu nevedlo. A oni mu jako válečnému štváči a proti habsburskému oponentovi, tak mu napřed vyřízli jazyk, pak mu usekli ruku za to, že psal ty relevace, poté mu také usekli hlavu a jeho tělo bylo spáleno a popel byl potom hozen do Dunaje. Takový byl dramatický potom osud tohoto Mikuláše Drabíka. Jehož revelacím neboli vizím ten Komenský skutečně uvěřil a vydal je v Amsterdamu pod názvem Lux in Tenebris a Lux ex Tenebris a byl přesvědčený, že zpočátku mu teda nevěřil, ale on totiž, když bylo vypálené Lešno, tak Drabík mu napsal, že to bylo trest za to, že předtím nebyly jeho vize zveřejněny světu tak, jak ho předtím nabádal. Ale protože tam je souvislost se Slovenskem, proto já jsem tomu Drabíkovi také věnovala nyní pozornost. Drabíka nyní bych ponechala osudu, ale už jsem se o něm zmínila, ale vrátila bych se nyní k tomu Komenského životu, abyste věděli, jakým nebo kdy a jak on se potom začne postupně dostávat na Slovensko. Jeho setkávání se Slovenskem bylo, dá se říct, hodně brzy, už v době, předpokládám, toho jeho dětství, se pohyboval i tady v těch oblastech a fakt je ten, že Komenský začal pracovat na mapě Moravy už v době svého pobytu ve Fulneku. Ta mapa Moravy byla nesmírně dokonalá a dá se říct, že zpočátku, když ji tvořil, to bylo ještě před Bílou horou, tak pravděpodobně důvodem vytvoření té mapy byla možnost, aby mohli přicházet i noví lidé ze Slovenska na Moravu, protože svoboda vyznání v té době ještě platila díky Rudolfovu na majestátu, že? Takže to bylo zpočátku z důvodu, dá se říct, osidlování tohoto území. Ale poté začal na té mapě dál dodělávat v době pobytu v Brandýse nad Orlicí. A to už bylo v době 30leté války. On tu mapu dedikoval Žerotínovi. Velenovi ze Žerotína s tím, že ten v té době už byl v zahraničí a ta mapa pravděpodobně už mohla mít důvody vojenské.
neboť tam byly vyznačeny průsmyky. Byl tam například přechod a přechody. Přechody od Hodonína na Skalicu. Dál Moravské Lieskové směrem na Nové Město na Trenčín. Potom přechod od Strání na Nové Město. Dál potom Brumov Bylnice směr na Ilavu. A také se dostává na průsmyk na Slezsko. Byly tam zachyceny samozřejmě taky místa, kde se co těžilo a předpokládá se, protože tam byla dobrá znalost i pravého břehu Váhu, že buď to sám prošel, nebo mu lidé, kteří se s ním setkávali, tak mu ty informace všechny předávali, protože tam je například Šaštín, Senica, Sobotiště, Holíč, Skalica, Branč, Vrbové, to znamená až po Půchov, Ilava, Trenčín, tak byla to skutečně mapa, která se stala nejdokonalejší mapou, která vůbec byla v 17. století vytvořena u nás a navázala, dá se říct, na mapu Fabriciovu. Ta Fabriciova mapa, to byl medikus z Vídně, který vytvořil mapu v roce 1569. Ten byl o Maximiliana II., ale ta mapa nebyla dobrá. A já se o té mapě zmiňuji nejenom proto, že Komenský tam zachytil dobře to moravsko-slovenské pomezí, ale především také proto, protože o tom se neví, že Komenský skutečně byl považován a je považován dneska za nejlepšího českomoravského kartografa celého 17. století. Tak to je jedna z věcí, kterou je potřeba připomenout. Kdybych já měla nyní stručně shrnout ten jeho život do té doby, než půjde na území Slovenska, tak víceméně teď jenom tak velmi rychle, protože doba jeho pobytu je spojena samozřejmě s neustálým stěhováním. Víme dobře, že, jak už jsem zmínila, rodiče zemřeli 1604, jeho první šílené zkušenosti s válkou, s válečným běsněním a s vražděním ve Strážnici v době, kdy je mu 13 let, kdy Strážnice hoří, tak jsem přesvědčená, že už tam v tom chlapci bují taková ta myšlenka jakéhosi světového míru, proto taky má vlastně i ten takový ten přívlastek Angelus Pacis, což je podle jednoho z jeho děl. A víme, že se potom staví také do jednání v Bredě mezi Angličany a Holanďany, když bojovali o námořní obchod. Takže po celou dobu v něm ta myšlenka jakéhosi světového míru byla zakořeněna. Víme, že nastupuje do školy, že chvilku byl u poručníku v Nivnici, ale potom nastupuje do školy v Přerově. V Přerově získává také to jméno Amos. Byl milý Bohu, víceméně hlavním iniciátorem tady tohoto přívlastku Amos byl biskup a jeho učitel Lanécius, neboli Lánecký, původem Střebíče, který pochopil, že má před sebou nesmírně nadaného studenta a poté taky byl z jeho iniciativy Komenský vyslán na studia do Heidelbergu a Herbornu, což byly oblasti spojené s kalvinismem a s Friedrichem Falckým, který v té době se tam také ženil s anglickou princeznou.
Komenský, když studoval tady v těch dvou německých městech, tak se tam samozřejmě naučil taky učené disputaci, ale je třeba připomenout také, že v Heidelbergu odkoupil za všechny peníze, které měl po zemřelém šlechtici Koperníku v rukopis o pohybu nebeských sfér a že ho víceméně i zachránil před požárem 30leté války, neboť ho odnesl tehdy do sebou zpátky na Moravu. A byl to spis, kterého, i když byl po celý život Komenský vlastně geocentrik a s Koperníkem v tomto směru, který byl heliocentrista, nesouhlasil, tak ten spis světu zachránil. A já vždycky říkám i studentům, že lidé by se měli naučit vnímat i názory druhých, tak jak to dělal Komenský, a tím teď nemyslím jenom Koperníka, ale také jeho setkání třeba s René Descartesem, protože nemusím souhlasit s tím druhým, ale musím mít argumenty a musím znát názory toho druhého. A to je to, co ten Komenský, když o něčem polemizoval, tak se s těmi názory těch jiných velikánů světové vědy a filozofie seznamoval. A to je nesmírně důležité. Poté, co se Komenský vrátil ze studií, působil na škole, kde původně studoval. V té době samozřejmě už ovládal dobře němčinu, latinu, čili v Přerově je to panství žerotínu, to je potřeba říct, stejně jako žerotínové měli strážnici, tak měli také Přerov. A v té době měl takový krásný vztah právě s dcerou toho Lanécia, Johankou Lanéciovou, kterou si ale nemohl vzít, protože byla příliš mladá a jednota potřebovala do Fulneku nového správce, takže si vzal Magdalenku Vizovskou, která byla čerstvá vdova. Bylo to víceméně na popud Láneckého a s Magdalenkou Vizovskou potom odjíždí do Fulneku. Ve Fulneku spravuje sbor, tam byla velmi silná německá enkláva, takže to byl i také důvod, proč tam Komenského poslali. A jak jsem říkala, nedaleko Fulneku v Drahotuších působil právě Drabík, takže se tam setkávali. Ovšem tady tato doba jeho pobytu ve Fulneku dlouho netrvala štěstím, protože přichází Bílá hora, Komenský má jedno dítě, má chlapce, Magdalenka odjíždí do Přerova k rodičům, teda k rodičům ne, ale k mamince, maminka už byla vdova v té době a Komenský se poté dozvídá až v roce 1622, že jeho žena porodila chlapce, ale všichni tři, čili obě dvě děti, zemřeli na morovou nákazu. To už se Komenský v té době po Bílé hoře ukrýval v oblasti Severní Moravy, až nakonec zakotvil právě na panství Karla staršího ze Žerotína, kde se Žerotín narodil, a to byl právě Brandýs nad Orlicí. A tam v Brandýse nad Orlicí byl také v 60. letech 19. století teprve postaven první pomník Komenskému, neboť tam v místě zvaném Klopoty zřejmě stával domek jednoty a tam Komenský poté, co se dozvěděl o smrti svých nejbližších, tak začal pracovat na svém labirintu světa a ráji srdce. V roce 1624 se tam Komenský oženil se podruhé a vzal si dceru biskupa Dorotku Cyrilovou. A ta Dorotka Cyrilová, její otec teda u toho nebyl, byl to biskup jednoty, ale ten byl pronásledovaný, ten se v té době ukrýval v severních Čechách, neboť její otec byl právě u korunovace Fridricha Falckého v Praze, takže patřil k nejvíce pronásledovaným členům jednoty. Dorotku si tedy vzal a potom nějakou dobu se ještě ukrývají v Horní Brané a v únoru 1628, poté, co je vydáno obnovené zřízení zemské, opouštějí Čechy a odcházejí právě na pozvání do Lešna, kde už bylo sídlo členů jednoty asi tak 80 let po
válkách, po náboženských válkách v Německu, kdy už za Ferdinanda I. Habsburského část jednoty teda z Čech odcházela do exilu. Komenský už předtím byl v Lešně, aby připravil jejich příchod do Polska. A v době, kdy přichází do Lešna, tak pořád věří, že se budou zase vracet zpátky. To v té době už přichází nejenom sám, ale a s manželkou, ale už má i dcerku, která se jim narodila, a to byla právě tady tato Dorota Kristýna. A s nimi přichází i dívka, kterou Komenský víceméně jakoby adoptoval, a to je tady tato dáma, a je to Kristýna Poniatowska. Byla to Polka, sirotek, její tatínek byl knihovníkem v těch severních Čechách, a Kristýna jako 14-leté děcko také trpěla revelacemi, například předpověděla smrt Valdštejnovu, dokonce s poselstvem mu to i přišla sdělit, ale pochopitelně jim nikdo nevěřil, ale aspoň zásluhou Valdštejnovou se ním nic nestalo, když mu to sdělila, a aspoň ji pustili. Bylo to prakticky v lednu 1628 a oni potom v únoru už odcházeli do Lešna. Takže to byla Kristýna, to byl druhý člověk, který měl takovéto vidiny, kterým Komenský postupně jakoby začal věřit. A ještě se nám tam objevuje jedno jméno, a to je jméno Kotera, ale toho já tady na obrázku nemám, což byl zase Koželův ze Slezska, který věřil, že by mohl pomoci vyřešit otázku českých protestantů, právě ještě Fridrich Falcký, který v té době ale už pobýval v Hágu. Právě tady tito tři, Poniatowska, Drabík a Koter, byli ti, kteří jejich vize potom Komenský vydal, ale díky kterým on se potom dostává ke konci života právě do negativního světla u lidí, kteří se začnou potom stavět proti němu, že těm revelacím dával potom slovo. Komenský přijímá několik nabídek, ale na pobyty v zahraničí, a víme, že byl jednak v Anglii, kterou opouští, on tam byl prakticky rok, ani ne celý rok, ale opouští tu Anglii především proto, že on tam měl 1641, v roce 1642 už je zpět. Je to proto, že pochopil, že tam se řeší spíš spor mezi králem a parlamentem, ale Angličani byli zas natolik chytří, že chtěli, aby se Londýn stal centrem světové vědy. Tak právě jeho Via Lucis, neboli Cesta světla, se stala takovým základním spisem, který z tohoto pobytu vychází, a tam se upevňuje taky jeho velice silná spolupráce s přáteli z Anglie, a to byl právě Samuel Hartlieb, který byl jedním z největších propagátorů Komenského díla po celé Evropě. Je nutno říci, že když se vrací Komenský z Anglie, tak právě se setkává cestou zpět, se setkává s René Descartesem, který, že cogito ergo sum, je myšlenkově na jiné lodi nežli Komenský. Nicméně jeden druhého si nesmírně vážili. Komenský se vrací do Lešna a přijímá tedy pozvání Švédů. To už je Komenský totiž velmi známý, protože už v Lešně v roce 32 napsal Jánu Lingvárum, a ta se rozšířila skutečně po Evropě. I švédská královna Kristýna nezletilá v té době se učila latinu z Jánuji. A poté, co holandský magnát de Heer, který byl zároveň rejdařem a spolupracovníkem Švédu, zprostředkoval potom setkání Komenského s Kristýnou a Saxem Oxenštýnou, který byl
ve Švédsku kancléřem, tak přijímá potom nabídku, že bude pracovat pro švédské školství a usazuje se v Elbingu. Ten pobyt v Elbingu trvá od roku 42 roku 48. A tady navážu teďka na pobyt, který je opět spojený se Slovenskem, protože on tam působil ve škole, začíná tady psát obecnou poradu o nápravě věcí lidských, ale on tam je samozřejmě ve škole. Já jsem říkala, že tam se taky podepsal poprvé jakože rodiště, teda Hunbrodenze, ale sem začali posílat svoje děti. Jednak luteráni z oblasti Šaryše ke Komenskému, ale také lidé, kteří odešli jako příslušníci jednoty bratrské na Slovensko. To znamená z Půchova, ze Strážnice a podobně. Takže on tím pádem má i zprávu, jaká je situace na Moravě. Má o tom samozřejmě povědomí a je nutno říci, že to jsem měla říct, že spousta těch příslušníků jednoty žila právě na území Slovenska, a to proto, že v roce 1625 bylo setkání jednoty v Doubravici a tam bylo tehdy rozhodnuto, že ti, kteří žijí členové jednoty na Moravě, takže mohou odcházet směrem do Uher, do Horních Uher, a ti, kteří žili v Čechách, tak zase odcházeli na sever směr do Polska nebo do Nizozemí, do Německa. Takže víceméně všichni ti jeho bývalí přátelé, se kterými se znal z Fulneku, z Valašského Meziříčí, tady z oblasti Vsetína, z Přerova, tak ti Moravané právě přicházejí směrem na Slovensko a největší taková enkláva jednoty kolem 300 příslušníků jednoty je právě ve Skalici. Takže on se setkává tady s těmito dětmi a dochází k takové, bychom řekli, paradoxní situaci, že mezi těmi jeho žáky je i Jan Molitor. A teď si řeknete, jako, proč já to tady jako říkám. Říkám to proto, že já jsem zmiňovala Jana Lanécia, což byl Komenského učitel a biskup jednoty v Přerově, a že Komenský měl takovou svoji první lásku s tou Johankou Lanéciovou. Johanka Lanéciová se potom provdala, vzala si z Valašského Meziříčí Molitora a působili v Puchově. A měli synka. A toho syna právě poslali ke Komenskému. No a dopadne to nakonec tak, že ten syn Johanky Lanéciové si vezme Komenského nejstarší dceru Dorotu Kristýnu. Takže on se s tou Johankou nakonec dostává Komenský do rodiny. To je taková krásná vazba, protože on, když potom na to Slovensko přijde, tak vlastně má tam i takové to zázemí rodinné, což ho bude velice těšit. Než ale Komenského pošlu z toho Elbingu domů, tak je potřeba říct, že Komenský bude tím Švédskem velmi zklamán. Neboť probíhají v té době už jednání ve Vestfálských městech, v Münsteru a v Osnabriku. Těch jednání se mimo jiné účastní za luterány samozřejmě Švédsko, Oxenštírna, a česká otázka se neřeší. Komenský to nesl velmi, velmi těžce. A tak už ani nečekal na podepsání Vestfálského míru, on poté napsal Oxenštírnovi i dopis,
velmi nešťastný a opouští Elbing. Vrací se i s rodinou, velmi zklamán, vrací se zpátky do Lešna a jeho žena, Doradka Cyrilová, po cestě ovšem byla velmi nemocná a pár dní po příjezdu zemřela. Komenskému se v Elbingu ovšem narodili dvě děti. Narodila se mu tam Zuzka, která v té době, když odcházeli, tak bude mít 5 roků. A potom právě zmiňovaný syn Daniel, to je ten, který napsal epitaf a který napsal taky, že tatínek se narodil v Brodě, tak ten v době odchodu měl necelé 2 roky. A manželka zemřela. Komenský je ze smrti samozřejmě své ženy hodně zdrcený, ale nicméně potřebuje novou matku dětem. A tak v roce 49 dochází potom k dalším, dá se říct, 3 sňatkům. A to jednak, kdy Komenského první dcera, ta Dorotka, si vezme právě zmiňovaného Jana Molitora. Bětka si vezme jeho písaře Petra Figuluse, což je také samostatná kapitola, o které bychom mohli tady vyprávět dalších několik hodin. A tak si bere za manželku Janu Gajusovou, což byla dcera taky polského, teda českého exulanta, příslušníka jednoty bratrské, který byl předtím správcem betlemské kapli a vzal si v roce 49 v Toruni. No a tady tato Jana Gajusová potom bude s Komenským prakticky až do konce jeho života. Komenský, když odchází ze Švédska, je velmi, velmi nešťastný a je to zejména také proto, že on pořád věřil, že ti Švédové nám pomohou a také proto nepřijal předtím například pozvání kardinála Richelieu do Francie, kdy Francouzi mu nabízeli, že může působit na Sorboně a může učit podle svých zásad. Nepřijal pozvání od Američanů do Ameriky na Harvard, kde mohl také uplatňovat své metody, protože pořád měl na mysli řešení české otázky. A najednou se ocitá zpátky v Lešně. Je podepsán Vestfálský mír a v roce 1650 píše Komenský ten slavný kšaft umírající matky jednoty bratrské, kde je personifikovaná jednota bratrská, co by umírající matka. A je tam ten slavný odkaz, který by všichni měli znát, neboť i v roce 68 Marta Kubišová naspívala píseň Modlitba pro Martu, ale dneska lidé ani nevědí, že jsou to slova z kšaftu, neboť kšaft je závěť umírající matky, kde se přímo hovoří ta památná věta: věřím i já v Bohu, že po přejití vychřic hněvu, hříchy našimi na hlavy naše uvedeného, vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, o lidé český. Věřil tomu a proto i Komenského slova, tady spojená právě s tímto kšaftem, se objevila potom u nás v době národního obrození, teda až v druhé polovině a potom zejména po vzniku republiky, ale také například za druhé světové války. Tady toto je ještě Elbing a já už teď se dostanu k tomu roku 1650. Komenskému totiž už do Elbingu v roce 1643 přijel vyslanec z Blatného potoka požádat ho ze strany Rákocíů, aby šel připravit, nebo dá se říct upravit
právě školství v, nebo školu, ne školství, ale školu v Blatném potoku. No, Komenský tehdy to odmítl. A do těch Uher se nakonec skutečně dostal, ovšem bylo to v roce 1650. A ta cesta v roce 1650 byla samozřejmě z důvodu tlaku členů jednoty bratrské. Neboť už v roce 1643, kdy ho zvali do Uher, tak se v Lešně, to on v té době pobýval ale v Elbingu, ale už v Lešně, kde byla většina těch členů jednoty, se projednávala stížnost, že Komenský, který jako biskup měl na starosti jednotu bratrskou v Polsku a na Slovensku, v Horních Uhrách, že nevyhověl jejich pozvání a že jako jejich biskup je nenavštívil. A tak Komenský, když bylo po Vestfálském míru v roce 1648, tak mu přišlo další pozvání do Skalice, tentokrát, kde byla vysvěcena jejich, nebo jejich nový kostel, a byl pozván na synodu. Takže Komenský v tom roce 1650 na jaro se vydal z Lešna. Prochází samozřejmě inkognito, dostává se za pomoci ještě bývalých členů jednoty z Fulneku, kteří znali dobře ten kraj, tak se dostává do Vsetína až. A ze Vsetína potom i s Petrem Figulusem, což byl ten jeho druhý zeť a jeho někdejší písař, který ho doprovázel předtím i do Anglie, tak se dostávají právě do Hnivnice, do Uherského Brodu, do Strážnice. Tehdy se řeší i jeho poslední majetek, který mu zůstal, a to byly vinohrady v Blatnici, Roháče a Plachty, které vlastnil jeho otec. A s tama se potom dostává přes Hodonínsko do Skalice. Ve Skalici, do Skalice přichází na Velikonoce roku 1670. Byl tam velmi přivítán, dostává se mu také do rukou pohár, který věnovala kněžna Kaunicová, která tam pobývala předtím, že byli také jako evangelíci, ale její manžel už zemřel, a věnovala ho jednotě, tak on i s tímto pohárem, který je ve Skalici uložen v muzeu, tak vysvětil jim tu novou vlastně modlitebnu, nový kostel. A tam taky ordinoval, on tam té synodě předsedal, která u toho byla, a ordinoval nového seniora Jana Chodníčka biskupem, který pocházel, ten Jan Chodníček, z Fulneku, a který také Komenskému ve Skalici poskytl přístřeší, a potom společně s ním také odešel do Trnavy. V Trnavě se zdržel Komenský tehdy asi 3 dny. No a mimo jiné se tam dozvěděl takové varování, že například mezi luterány na východním Slovensku pronikají myšlenky anglických independentů, což se teda evangelikům nelíbí. Ono se to projeví právě v okamžiku, kdy Komenský potom bude mít spory v Blatném potoku
s učitelem a vlastně knězem Tolnajem, který potom víceméně bude mít zásluhu na vyštvání Komenského z Uher, který těm independentům hodně bude podléhat. Komenský se potom vrací z Trnavy, dostává se ještě do Holíče, do Senice, do Nového Mesta a jde proti toku Váhu na Puchovsko. A tam, protože to je panství Rákociů, tak do Puchova se nesmírně těšil. Tam ho čekalo v Puchově asi 20 kněží. No a on tam pobýval asi týden a velmi se tam těšil, protože se tam setkal se svojí dcerou Dorotkou, která pár týdnů předtím porodila dítě. Takže přijel dědeček na návštěvu a mimo jiné teda se tam setkal také se svým švagrem, Janem Efronem Hranickým, švagr po Dorotce Cyrilové, byl její bratr. A tam, jak jsem říkala, se setká taky s rodinou toho Jana Molitora, což byl syn Mikuláše Molitora a Johanky Lanéciové. Když se s nimi loučil v tom Puchově, tak sdělil, že byl pozván Zikmundem Rákocím, což byl bratr Jiřího II. Rákocího, jejich otec Jiří I. Rákocí už byl mrtvý. A jeho matkou, toho Zikmunda Rákocího, Zuzanou Lorenfi, že byl pozván do Blatného potoku, ale že to pozvání odmítá, neboť má spoustu věcí přímo v Lešně, bratrských, a má tam rodinu a už se na tu cestu necítí, že už je dost starý. No a když se loučili, tak pochopitelně tam s ním byl také Mikuláš Drabík a ten mu vložil právě už zmiňovaný do ruky list, kde mu sděloval, že už před 3 lety předpověděl jeho příchod do této oblasti a ti lidé, kteří zde žili, Puchově, kteří tam vytvořili Moravskou ulici, byli velmi úspěšní, tak ho začali prosit, aby to pozvání Rákociů přijal, protože to bylo jejich panství, na kterém oni žili, a měli také strach, že by se to mohlo obrátit jako nemilost vůči ním. Tak Komenský nakonec to rozhodnutí změnil a místo do Lešna se vydal do toho Blatného potoka. Trvalo mu to asi 9 dní. A protože byl od poloviny dubna, byl Skalica, Trnava, Půchov, Lednica, Lednické rovné, toto všechno procházel, tak se zastavil taky v Prešově. V Prešově se setkal s Andrejem Klobušickým, což byl také správce rákociovských statků. A v Blatném potoku potom 15. května 1650 se setkal s Tolnajem a se Zikmundem Rákocím. Já už jsem říkala, že Tolnaj byl luteránského vyznání, ale hlásil se s independentům. A to nastartovalo potom, protože on byl pověřený v Trnavě, aby sdělil Tolnajovi jejich nevoli vůči jeho postupu.
A to už Tolnajovi od začátku potom vyvolalo takovou jakousi nevoli vůči Komenskému. Komenský zjistil, jaká je tam situace, jsme v květnu roku 1650 a po setkání se Zikmundem se rozhodl, že do toho Blatného potoka skutečně pojede, že tam přijede, aby se mohl podílet na rozvoji školství. Takže vydal se na zpáteční cestu do Lešna, vrátil se do Polska, my nevíme přesně, kudy jel zpět, vrátil se v červnu 1650 a zůstal doma do října. Dal si věci do pořádku a někdy kolem 6. října se vydává zpátky do Blatného potoku, je to daleko, takže přichází tam někdy kolem 28. října roku 1650 a už předtím ovšem napsal list, že synoda v Lešně dovolila Komenskému působit v Uhrách. No, po cestě se opět samozřejmě zastavil v Prešově. Vzpomenám to taky proto, že já jenom se vrátím k těm obrázkům. Toto je dnešní pohled ovšem na Skalicu. A toto už je Blatný potok. A Komenský se zastavil v Prešově a v Prešově ho si budou nesmírně uctívat. Tam jsou totiž taky kalvíni a dokonce mu tam nabídli, že by mohl působit tam jako učitel. Samozřejmě, že Komenský, protože on zajížděl několikrát, teda byl v tom Prešově vícekrát, tak zůstává věrný tomu Blatnému potoku. Dá se říct, že v té době, kdy byl v Blatném potoku, tak během 4 let navštívil několik těch slovenských měst. No ale mimo jiné třeba navštívil Sečovce. Ale byl taky oddávajícím knězem. Neboť Zikmund Rákoci v roce 1651 se oženil. A vzal si dceru Fridricha Fálckého. Ta neuměla ani maďarsky, ani latinsky. A Komenský, který uměl maďarsky, uměl německy, latinsky, tak byl jejich odávajícím knězem. Do tohoto Zikmunda Rákociho Komenský vkládal veškeré svoje naděje. Neboť Jiří II. Rákoci byl především voják, dá se říct. No jenom, že ty naděje, jak se potom ukázalo, tak byly marné. Neboť po sňatku, asi za 2 měsíce po svatbě, 1651, mladá paní zemřela a asi půl roku za ní zemřel i Zikmund Rákoci. To znamená, že zůstává naživu Zuzana Loránfi, která ovšem není po celou dobu v Blatném potoku. Komenský tam učí, cestuje. Já jsem si udělala takový výtah, že v Prešově byl asi 3krát, v Levoči byl 1krát. Takže nějakou prostě dobu tam jezdí kolem v tom okolí, ale především tam pedagogicky působí. A tady já se musím zastavit u jedné významné věci, neboť Komenský zde vytvořil první obrázkovou učebnici na světě. A to je Svět v obrazech, neboli Orbis Pictus. Víme, že Orbis Pictus je jeho víceméně zpracovaná Januá Linguarum, do obrázkové podoby. Když se podíváme, tady máte Orbis Sensualium Pictus.
a tady. Když se podíváte na různé, já jsem tam schválně dala různá vydání, tak vždycky, ať je obrázek kýmkoliv udělám, vždycky je tam učitel a žák a tam je ta věta, uč se dítě, komboj, že? Uč se dítě moudrým býti. Málo kdo ví, že to je první věta z Orbisu. Tak jako Janua Linguarum je nejpřekládanější knihou na, vůbec v Evropě celého 17. století, to taky málo kdo ví, tak jeho Orbis Pictus je první obrázková učebnice na světě. Komenský nemohl najít ale pro Orbis člověka, který by mu všechny ty rytiny udělal. Předpokládá se, že si ty obrázky načrtl. Vzal si potom Orbis sebou a v roce 1650 on ho poslal ho tedy do Norimberku a v roce 1658 vyšlo první vydání. Já bych tady s dovolením chvilečku zůstala, neboť to první vydání v Norimberku v roce 1658 mělo takový úspěch, že hned o rok později bylo vydáno po druhé. A potom byla vydání třeba ve čtyřech jazycích a tak dále. Vyšlo o rok později taky v Londýně, v roce 1798 v New Yorku, v Polsku v roce 1667. Ale co je pro nás nejdůležitější a pro Slovensko? V roce 1685 vyšel Orbis Pictus v Levoči. A tady v této tiskárně byl text latinský, německý, maďarský, ale pozor, zároveň taková, nechci říct slovo hatmatilka, ale československé výrazy. Byly tam prvky třeba východoslovenského nářečí, bychom řekli dneska, které bylo podobné polštině. Mělo to takový zvláštní ráz, čili je to jakoby taková nějaká přípravná fáze budoucí spisovné slovenštiny. Tam se dávaly termíny, protože uvědomíme si, že v té době spisovná slovenština neexistovala. Takže dá se říct, že to byla taková první kolektivní československá práce na vydání toho, na tomto levočském vydání. No, nechám Orbis Pictus stranou. Já se vrátím teď k tomu dalšímu pobytu. Pani kolegynka, máme posledních 9 minut, tak zkuste taky ten sumár úplně na záver. Tak, a samozřejmě treba dodat, že tento text bude aj publikovaný buď na Matica.sk alebo v slovenských pohľadoch, takže tento erudovaný výklad bude textovo spracovaný. A já vás teda ještě poprosím o nějaký taký záverečný sumár týchto skutočne obrovského množstva vedomostí o Komenskom, ktoré určite budeme radi, keď si budeme môcť aj prečítať, lebo už nám pokračuje čas a ešte kolegovi chcem dať potom záverečné slovo, takže vás poprosím takých 5 minút. No. Dobře, takže ja jenom řeknu, že Komenský potom z toho blatného potoku odchází v roce 1654. Příčinou toho byly skutečně spory, které měl právě Stolnajem. To, že neměl tam už podporu Zigmunda Rákociho, který je po smrti, takže se vrací potom přes Lešno, kde potom Poláci v roce 56 Lešno vypálili, odchází do Amsterdamu, kde potom vychází soubor jeho pedagogických děl Opera didactica omnia, ale je potřeba vědět, že Komenský nebyl jenom pedagog, ale že to byl zároveň filozof, on sám se považoval především za filozofa, je potřeba zmínit jeho Pansofii, která se právě potom dokončuje v Amsterdamu. A já bych jenom chtěla ještě tady připomenout, že
Dá se říct, jak už jsem vzpomněla, největším prvním skutečně vědcem, který se věnuje Komenskému, byl Slovák Jan Kvačala. Nadšeným stoupencem Komenského myšlenkově byl třeba Jan Kolár, který ho dokonce srovnával s Lutherem. Na Slovensko potom je jméno Komenského připomenuto tím, že v roce 1919 vznikla Univerzita Komenského, že v roce 1954 ve slovenštině vznikla velká didaktika, nebo vyšla poprvé jeho velká didaktika. Karšaj napsal také, nebo zhodnocoval také Komenský a Slovensko. Dá se říct, že Komenský, jak svým původem, tak svými díly je spojený s kulturními dějinami Slovenska, že Komenského dílo, dá se říct, že i formovalo svým způsobem, když bychom šli do toho 17. století československé vztahy, že jeho pedagogické dílo působilo zmyšlením teologickým, že jeho nová učební metoda se spojovala právě s výukou v národním jazyce, což Slováci samozřejmě přijali v slovenštině jako takové. No a že velkým přínosem je právě to vydání Orbis Pictus, které vyšlo v Levoči, které, jak jsem říkala, se stává potom taky základem pro jakousi takový ten jazykový základ budoucí slovenštiny. Takže dá se říct, že jeho vztah k Bohu, vztah k národu, vztah ke vzdělání ovlivnil i vzdělance, kteří potom navazovali na Komenského i v době národního obrození, ale dá se říct, bohužel potom až později Kvačala, který se stal takovým prvním velkým propagátorem Komenského díla. Já budu za sebe nesmírně ráda, když na Slovensku jméno Komenský bude rezonovat dál po celá další staletí. Tak končím a děkuji za pozornost. Srdečně děkujem za skutečně erudovanou přednášku a jsem rád, že hned prvá přednáška nášho novozaloženého alebo skoro teda obnoveného odboru matičného má takýto medzinárodný charakter a že skutečně jste priblížili aj slovenskému publiku osobnost Jana Amosa Komenského, která teda má aj ten československý presah. Já vám velmi pekne ďakujem. Na záver by som ešte dodal, že v týchto prednáškach budeme určite pokračovať a určite vás znova zavoláme a máte skutočne čo povedať a táto prednáška bude aj zaznamenaná, takže pre tých, čo si ju nemohli teda naživo vypočuť, bude k dispozícii. Ešte by som dodal teda, že máme v pláne ďalšie podujatia, ktoré budú venované Ladislavovi Mňačkovi, Jozefovi Kronerovi, Samuelovi Ormisovi, 120 ročniciam Ivana Horváta, Ladislava Novomestského, Ladislavovi Ťažkému, či Mikulášovi Dohnánimu a Jankovi Jesenskému, čiže tých osobností, ktoré majú toho roku výročia a v rámci teda výskumu kulturologického a filozofického sa im dá venovať skutočne veľa. Ja vám všetkým ďakujem za pozornosť, za to, že ste sa zúčastnili a na záver dávam teda slovo zástupcovi našej najstaršej kultúrnej ustanovisne, respektíve zástupcu tajomníkovi Petrovi Švantnerovi, ktorý je tu prítomný pri mne, takže sa vám na záver prihovorí a ja ešte raz teda ďakujem. Ďakujem, Lukáš, vážená pani doktorka, starostka, vážení priatelia, ďakujem všetkým tým, ktorí sa teda zúčastnili na takéto prvej online prednáške kultúrno-filozofického odboru, ktorý, ako Lukáš spomínal, sa minulý rok obnovil. Je to jeden z dvoch vedeckých odborov, ktorý minulý rok sa obnovili spoločne so slovanským odborom. A ďakujem samozrejme v prvom rade pani doktorke Miroslavej Polákovej za jej naozaj skvelú prednášku, obsažnú, a teda, že ja spomenula tie podstatné body, ktoré spájali a doteraz vlastne spájajú Komenského a Slovensko, lebo ako ste správne povedali, naozaj tvoril a formoval tie kultúrne dejiny Slovákov, ale nie Slovákov, ale aj ostatných
národov okolí, keďže naozaj je to osobnosť, ktorá presahuje československé hranice. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, ako aj doktor Perny spomínal, že neho tak familiárne volám Lukáš, lebo sme kolegovia aj zároveň aj kamaráti, tak ako doktor Perny spomínal, táto prednáška bude zaznamenaná a bude samozrejme ďalej posúvaná aj tým, ktorí tu neboli, ale aj tým, ktorí tu boli, keďže určite si to mnohí z nás opäť radi vypočujú, ale potom prečítajú v našich matičných periodikách a naozaj tento príspevok bude mať naozaj skutočne vysokú odbornú a celkovo aj vedeckú hodnotu. Takže ďakujem všetkým ešte raz, že ste boli. Ďakujem aj pani starostke, doktorke Miroslave Polákovej za jeho prezentáciu a tešíme sa niekedy na budúce. Ešte všetkým teda pekný večer. Ďakujeme veľmi pekne. Tak a já všem velmi děkuju za pozvání a loučím se s vámi. A vítám vás, ráda vás uvidím v Uherském Brodě. Určitě, samozřejmě, přijdeme velmi rád. Není to tak daleko, jako jsem pozval na mapě, takže to tam raz, dva. Děkujeme. Pěkně, dovidění, pěkný večer. Děkujeme, pěkný večer, dovidění. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.